Nebudu to úplně okecávat, tohle jsou prostě moje tipy na filmy. Řekl jsem si, že to mám trošku z jiného soudku a místo 3 filmů vám budu představovat trilogie. Tohle to je ale trošku jako ošemetný, jelikož tahle trilogie, kterou chci dneska zmínit, je tak trošku jako nepřiznaná. Já si myslím, že spousta z vás možná i nějaký z těch filmů bude znát, ale dost možná nevíte, že to patří do trilogie. Ta trilogie se jmenuje Cornetto trilogie a jmenuje se tak čistě jen kvůli tomu, že ve výsledku jediný, co je pojí, je to, že se v každém filmu ukáže Cornetto. Klasická Cornetto zmrzlina. To je ve výsledku jediný, co je pojí. Jinak ten příběh nebo tu dějovou linku vlastně nemají vůbec spojený. Další věc, která je na těch třech filmech zajímavá, je, že v každém filmu hraje to samý osazenstvo. Ty samý herci. V každém z těch tří filmů hraje Nick Frost, Simon Pegg a režíruje ho Edgar Wright. Tyhle ty jména jste možná neslyšeli, ale rozhodně ty herce znáte. Co možná nevíte, je ale to, že tyhle tři to spolu táhnou už hrozně dlouho. Už vlastně od seriálu Spaced, který byl ve výsledku o tom, že jsou spolubydlící. Spaced, a complete series coming to DVD summer 2008. Tyhle ty tři mají unikátní styl humoru. Takový ten klasický britský parodický satirický humor, který přesně přenáší i na tu obrazovku. První film, o kterém chci mluvit, je Shaun of the Dead. Je to vlastně o zombie apokalypse, ale zároveň je to komedie. Je to lehce mířený na ostatní zombie postapokalyptický filmy a trošku je to paroduje. V jedné scéně tam ve výsledku zjistili, že když se budou chovat jako zombie, tak je ty zombie nezabijou a nepůjdou po nich. Takže opravdu tohle to vzali úplně z jiného úhlu. Shaun of the Dead byl ale jenom začátek, protože to, kde se opravdu předvedli, bylo Hot Fuzz. V češtině je to, mám pocit, nazvaný jako jednotka příliš rychlého nasazení. Je to vlastně příběh o policajtovi londýnským, který ho hraje Simon Pegg, který je až moc dobrý a proto ho převeli na menší vesnici, aby jim vlastně nedělal ostru, nebo aby ostatní policajti se nemuseli stydět, že nejsou tak dobrý jako on. You can't be the sheriff of London. If we let you carry on running around town, you'll continue to be exceptional and we can't have that. You'll put us all out of a job. Už tahle ta premisa je hrozně satirická. Je to vlastně narážka na to, jak vždycky v akčních filmech ten policajt, který je nejlepší, nebo ten detektiv prostě odejde, že jo, a teprve pak vyřeší ty případy. Když přijede na tu vesnici, tak vlastně vidí, jak je tam hrozný klid, ale po chvilce si všimne, že tam je něco špatně a začne i tam šťourat do věcí, kde by neměl a přijde na obrovskou konspiraci, která je sama o sebe hrozně zábavná. Hot Fuzz je přímo parodií třeba na Point Break nebo na Nebezpečnou rychlost, na Mizerové. A ve výsledku i v tom filmu se o tom baví, že nesnášejí tyhle ty klasický klišoidní policejní prostě přestřelky a nádherně to tam satirujou a nádherně to parodujou a navíc režie Edgara Wrighta je tak hrozně rychlá a tak hrozně energická, že toho člověka, toho diváka to vtáhne a fakt ve výsledku je to líp natočený než většina akčních filmů. Bust this thing wide open. From the guys who watched every action movie ever made and created Shaun of the Dead. Který se snaží parodovat. Třetím filmem, který vlastně ukončuje tuhle Cornetto trilogii, je The World's End. A to je úplně zase z jiného soudu. Good evening, Raymondo. The prodigal son's return. Hi. What do you recommend? Beer. One tap water. What? Je to o bandě kamarádů, která se několik let neviděla a když byli mladí na střední škole, tak vlastně měli 12 hospod ve vesnici, který obcházeli, říkali tomu Golden Mile. To znamená, že za jeden večer projdu 12 hospod a v každém si dají pivo. Když byli na střední, tak to nedokázali dokončit. Takže teďko ten hlavní protagonista King, kterýho zase hraje Simon Pegg, se snaží dát celou tu bandu dohromady a vlastně dokončit ten race, který neudělali na střední škole. Když se ale vrátí do toho svého malého městečka, do té své malé vesnice, kde vyrůstali, tak zjistí zase, že je tam něco, co prostě není dobře. Nechci tady fakt vyzrazovat, co to je, protože tady je tak hrozně velký twist, že si na to musíte přijít sami a opravdu vás to bude bavit. A když si pustíte všechny ty tři filmy za sebou, tak navíc uvidíte i ty samý herce. Opravdu i v pozadí hrajou ty samý herci, ty vedlejší role hrajou samý herci. Ta režie je podobná a ta satirický styl toho vysmívání těch hollywoodských filmů a těch velkých blockbusterů je tam neskutečně vidět, jak v prvním, v druhém, tak v třetím filmu. Já tohle ten styl humoru hrozně miluju a strašně mi baví, co s tím Edgar Wright jako dokázal. Ve výsledku Edgar Wright měl režírovat i Ant-Mana. I marveláckýho Ant-Mana, akorát, že nakonec mu to vzali, ale to, co třeba v tom filmu Ant-Man vidíme, tak je hodně zásluha Edgar Wrighta, protože byl i scénáristou a tohleto. Ale tohle spojení těch tří lidí, fakt od seriálu Space, jak říkám, který je naprosto perfektní, jestli máte rádi anglický humor, třeba Black Books nebo něco takového, nebo i Doctor Who. Alonzo. Tak opravdu se vyplatí kouknout i na Space a tak nějak čekovat tyhle ty lidi, protože tohle je kultura britského humoru. Tyhle ty začínali tak nějak ve výsledku teďko se vybojovali na to, že Simon Pegg hraje jak v Mission Impossible, tak ve Star Treku, ale začínali tady a myslím si, že tohle je jim i nejpříjemnější.
výsledku, když se kouknete na Star Trek, tak hraje taky Scottyho, což je prostě taková parodická, vtipná, energická postava, která mu nejvíc sedí. A v tomhletom filmu, v těchto filmech, je to opravdu vidět. Cornetto trilogie je můj tip v tomhletom videu, rozhodně se vyplatí na někoho kouknout, rozhodně se můžu zaručit toho a garantovat to, že vás to bude bavit, protože za tyhle filmy si fakt stoupnu. Uvidíme se v dalším videu, já tohle budu udržovat, protože fakt chci dávat ven svoje tipy na filmy, jakož mi to strašně baví. Psal jsem pro filmový magazín, filmy fakt jsou moje vášně neskutečná a už jen kvůli tomu, že miluju tak moc ty filmy, tak se snažím i prezentovat sebe videem, ať už na podcastu, ať už takhle, nebo vlogama, čímkoliv. Takže budu rád, když tyhle rubriky zůstanete a dejte mi vědět klidně třeba vaše oblíbené filmy, nebo jestli znáte Cornetto trilogii, nebo jestli máte radši Simona Pegga nebo Nicka Frosta. Cokoliv, budu rád za interakci a budu rád za nějaký feedback. Mějte se krásně, Cornetto trilogie, čus.